Duely s Fabu a Ústí nad Labem zhodnotí trenér domácího týmu Kamil Přezachtěl. Pane trenére, co byste mohl říct k dnešnímu duelu? No, já si myslím, že jsme dneska podali asi nejhorší výkon probíhající soutěži. V těch utkání bylo z naší strany naprosto nezodpovědný, špatně odehraný a jsem z toho výkonu hodně zklamaný. Šlo by nějak zhodnotit těch úvodních 6 kol té soutěže, kdy jste vlastně ještě v základní době přece neprohráli? Tak šli jsme do soutěže s tím, že jsme věděli, že to bude vyrovnaná soutěž a je naprosto vyrovnaná. I ty dnešní výsledky znova ukazují, že může každý porazit každého. Takže na jednu stranu si vážím toho, že jsme 6 kol bez porážky po 60 minutách hry, ale kdybychom měli opakovat dnešní výkon, tak by brzo přišla a přišla by asi pořádná. Teď vás čekají dva zápasy v poměrně těsném rozmezí venku, v Přerově, v sobotu, v pondělí v Litoměřicích. Jak se směrem k ním díváte? Už jsem se na ně nedíval, teď jsme dohráli utkání, takže já začnu připravovat manča až do zítřka. Děkuji za rozhovor.